Hezký podvečer. Všechny vás tady po 5měsíční pauze vítám u podzimního vzdělávacího cyklu Muzea TGM Rakovník. Moc mě těší, že zase jste přišli v tomhle počtu, i když teda to počasí moc nepřeje na vycházky. Tady u nás v muzeu v suterénu gotické bývalé fary se taky moc neohřejete, ale čím víc vás je, tím větší teplotu je. Takže děláte dobře, že chodíte. Samozřejmě je mou milou povinností a velkou radostí, že nám tento podzimní cyklus zahajuje kolegyně paní doktorka Kateřina Tomková z Archeologického ústavu. Dobrý den. Paní doktorka Tomková, jak vidíte už podle názvu přednášky, je specialistkou na sklo. Na sklo. Já to řeknu takhle obecně. A protože všichni pořád ještě jste zaregistrovali, že naše výstava o královských klenotech Zemšece a Řevinčova z 5. a 6. století běží až do června roku 2024, tak pořád vlastně takhle jako se blížíme tematicky k tomu období. A proto si paní doktorka připravila krásnou přednášku Proměny skla v raném středověku. Já si myslím, že se máte na co těšit, protože to raně středověké sklo, to je totiž něco, co se málo kdy prezentuje. Musím říct, že vlastně jako my jsme tady přednášku tohoto typu ještě neměli. A je to vlastně velmi zvláštní materiál. Konec konců součástí opaskové přesky Zemšece jsou i 3 kousky toho pozdně antického zeleného skla, takže ono to sklo je velmi jako vzácný materiál už od konce pravěku po celý středověk. Takže pojďme se na to vrhnout. Je to vaše, paní doktorko. Děkuji moc za pozvání do tohoto přednáškového cyklu a jsem moc ráda, že spolu s vámi se budeme moci v následujícím čase přesunout do barevného světa skla. Budeme se pohybovat v raném středověku, respektive začneme už i trošičku dříve. Vysvětlím pak proč na konci 5. století a budeme pokračovat a putovat se sklem až do století 12. A pokusím se vám ukázat, že když se řekne proměny skla, tak vlastně jak různým způsobem se na to téma můžeme dívat. Samozřejmě, když se řekne sklo, tak z domova si představíme sklenice, okna nebo ozdoby, korálky a podobně. A takže my vlastně můžeme sledovat, jak se zastoupení těchto předmětů potom mění v čase v průběhu raného středověku. Můžeme se dívat na to, jak vlastně se mění ty samotné předměty a můžeme ale také sledovat, jak se mění sklo. A proto vlastně tím sklem vůbec začneme a řekneme si nejprve vlastně, z čeho se to sklo vůbec vyrábí a jaká skla v raném středověku rozeznáváme. To, co každý sklář potřebuje v první řadě, je písek. A k tomu potřebuje nějaké tavivo. A ta taviva jsou různá a podle toho my potom vlastně zpětně chemickými analýzami jsme schopni rozpoznat, s jakým sklem vlastně pracujeme, z jakého skla ten artefakt je vyroben. Takže my rozlišujeme jednak skla sodná, kde vlastně tím tavivem je minerální soda, natron, který vlastně se těžil v Egyptě v prostoru jezera Vádí el Natrun. To i dává vlastně tomu sklu ten název. Je to vlastně sklo, které je velmi charakteristické pro dobu římskou a také proto se tomu někdy říká sklo římské receptury. Ale současně tu sodu můžeme jaksi získat a dostat do toho skla i jiným způsobem a to z popelů halofitů, což jsou přímořské a pouštní rostliny, které vlastně snášejí vysoké zasolení. Kromě toho můžeme vyrábět sklo i jiným způsobem, to znamená, kdy zase spojíme ten písek a přidáme olovnaté suroviny, nějaký klejt a výsledkem je potom sklo vysoce olovnaté. A když k tomu ještě přidáme něco popela rostlin kontinentální Evropy, získáme sklo draselno-olovnaté. No a sklo draselné je právě charakteristické tím, že tím tavivem vlastně jsou popely rostlin kontinentální Evropy. Ve vrcholném potom středověku potom tím se nepoužíval třeba někdy písek, ale i drcený křemen.
No a někdy dochází také ke smíchání z toho skla sodného s tím draselným a výsledkem je sklo sodno-draselné. A vlastně tady vidíme celou škálu, ale v různých obdobích raného středověku a stěhování národů se používají skla různá, jak si ukážu. Tady ten obrázek, ten jsem zařadila vlastně jenom z takového důvodu, abychom si představili, jak se vlastně v tom období sklonku 5. století, 6. století až 12. století vlastně měnilo to jeviště dějin. To znamená, vlastně začínáme v době ještě stěhování národů, přes období, kdy přicházejí na naše území v 60. letech 6. století, nebo někdy v té době, v té druhé polovině 6. století Slované. 9. století, kdy Čechy se nacházejí mezi Velkomoravskou říší a Franskou říší, až po tedy to období, kdy se na tom jevišti zjevují naši první Slované na sklonku 9. století, kteří potom budují na našem území onu říši, která vlastně je vlastně spojovaná s počátky české státnosti, i když vlastně nejde ještě o stát v pravém slova smyslu, nebo v tom moderním slova smyslu. A jak se nám mění toto jeviště, mění se nám i archeologické prameny a mění se nám vlastně naleziště, kde se sklem potkáváme. Takže v tom nejstarším období, tedy ještě stěhování národů, tam tím základním pramenem pro nás jsou Kostrová pohřebiště. Potom v období časně slovanském, starohradištním, v tom 6. až té poslední třetině 6. století, po té, co přišli Slované, tak tam potom tím hlavním pramenem už jsou pro nás spíše sídliště a hradiště. Je to pro nás takové období, kdy vlastně se vše té střední Evropě s příchodem Slovanů jakoby mění. To si ještě ukážeme později. A v průběhu první poloviny 9. století, zřejmě již tedy před rokem 850, se nám opět vracejí Kostrová pohřebiště, takže opět máme dostatek nálezů skleněných, především korálků. A kromě toho se samozřejmě se sklem setkáváme i na tehdejších hradištích, v Čechách méně oproti Moravě. A v následujícím období, potom po roce 1000, tak opět dochází k určité změně, protože sice pohřebiště máme, ale přestal být zvyk do něj vkládat až na výjimky skleněné artefakty. A opět se zase takovým tím hlavním pramenem pro nás stávají, nebo zdrojem nálezu stávají hradiště a předlokační aglomerace. My to naše putování začneme v merovejském období, což je vlastně mladší fáze doby stěhování národů, která teď začíná někdy na konci 5. století a trvá až do těch 60. 70. let 6. století. Proč jsem vlastně vybrala i toto období, které z pohledu periodizace české minulosti ještě raným středověkem není? Proč jsem ho vybrala? Tak jednak proto, že vlastně z pohledu evropské archeologie je to období, které už vlastně raným středověkem jest, neboť následuje po pádu říše západořímské. No a druhý důvod je pochopitelně v tom, že jsme v Rakovníku a tady samozřejmě památky tohoto období jsou velmi populární. Je pro nás velmi zajímavé, že ačkoliv tomu období obecně v archeologii se pozornost v archeologii věnuje, tak bohužel to sklo bylo takovou popelkou a stálo stranou a v pozadí právě těch krásných šperků kovových s těmi vložkami a podobně. A my jsme se potom v rámci projektu, kterého se účastní také paní doktorka Venclová, která vlastně odbornicí na pravek, tak jsme se rozhodli,
že vlastně by bylo dobré zaplnit vlastně to prázdné místo na té mapě skleněných artefaktů a navíc, že by se nám to vlastně mohlo potom i mně hodit potom proto, abych vlastně viděla, jak je vývoj v těch jednotlivých artefaktech mezi tím 6. a tím mým 9., 10. století, kde zase jsem doma já. A my jsme si vybrali vlastně 2 lokality pro zpracování a tou první je Záluží u Čelákovic, je to slavné pohřebiště do vystěhování národů, zkoumané na začátku 30. let minulého století Josefem Schránilem a odtamtud vlastně je známo zhruba nějakých necelých 70 korálků, které jsou uloženy ve sbírkách Národního muzea. Ale problém je, že my jsme se jaksi museli probrat vlastně dokumentací a publikacemi k tomuto pohřebišti, kdy bohužel je pravdou, že mezi tím okamžikem, kdy archeolog něco najde a tím současným stavem probíhá jakýsi druhý život těch artefaktů. A občas v tom muzeu nám něco někam zapluje, ztratí se, dostane se do jiné krabičky a podobně. Takže měli jsme s tím poměrně dost práce, ale nakonec si myslím, že se nám to podařilo poměrně slušně zrekonstruovat. No a vlastně tady máte možnost se jak si dívat na to, jaké typy korálků se v tomto období nosily, jaké typy korálků se stávaly součástí výbavy žen a dětí tohoto období. Vidíme jednak ty jednotlivé typy, které nám ukazují, že vlastně převažovaly nám jednobarevné korálky nad těmi vícebarevnými, že je tady vysoký podíl, je to charakteristické pro toto období, vysoký podíl opakních skel, to znamená, že něco jiného, že máme skla průhledná, průsvitná a vedle toho potom tedy ta opakní, takže tohle to by bylo to průsvitné sklo a toto je sklo opakní, kterým tedy světlo neprochází. A pokud jde o velikosti, tak tam máme korálky velikostí, jednak úplně miniaturní, to jsou takové korálky kolem 2, 3, 4 mm, pak takové ty standardních velikostí, no a potom velké korály. Zde vidíme nejčastější funkční využití těch korálků, to znamená náhrdelník. A některé ty náhrdelníky byly menší, jiné větší a v některých případech také v tom hrobě byl třeba jenom 1 nebo 2 korálky, které zřejmě ta žena nebo to dítě měly zavěšené na krku. Kromě toho můžeme předpokládat víceméně nepřímo, protože tady my nemáme doložené nákresy hrobů, kde bychom si mohli si zjistit, v jaké poloze se často ty nálezy nacházely, tak u těch drobných se předpokládá, že to mohly být i součásti nášivek. No a potom tyto velké korály, tak ty záleží, kde se nacházely. Pokud se nacházely na hrudníku, tak předpokládáme, že jsou součástí právě těch náhrdelníků, ale oni mohou být i u pasu nebo pod pasem a v tu chvíli buď to, některé mohly sloužit například jako přeslen, nebo mohly tvořit zakončení ozdobné nějakého opasku, nebo mohly být nějaké taštičce. Nyní se přesuneme na další pohřebiště, kterým jsme se zabývali, a to je pohřebiště v Hostivicích. A to je už pohřebiště zkoumané moderně a je pro nás velmi unikátní, a to z jednoho důvodu. Totiž tady se díváme na letecký snímek té lokality. A jednak vlastně je to lokalita, kde třeba zde už se nacházejí hroby nebo hrob z doby římské. A takže z korálky, kde my máme možnost, a měli jsme možnost vlastně to sklo analyzovat a přesvědčit se, jak vypadá to sklo doby římské. Pak to, co je v tom rámečku, to je pohřebiště právě z toho merovejského období. A hned vedle
ale pohřbívala komunita po určitém nějakou z období 10. století, tedy z té již doby hradištní. Takže zase potom máme velice dobrou možnost srovnání změn. No, když my se na ty korálky podíváme, tak vidíte tam vlastně obdobné typy, tak jako jste viděli v těch záluží, kdy jednoduché, kulovité, potom už se tam objeví také tyto segmentované korálky a opět tady máme i korálky velké. A máme tu velice pěknou škálu těch vícebarevných korálků různých typů, kdy vlastně ta dekorace vznikala buď tak, že na to jádro korálku se vlastně jaksi nakapávalo to sklo vytvářející ony tedy body, a nebo vlastně se na to navíjely lineární dekorace, nějaké skleněné barevné vlákno, které potom vytvářelo tady tuto výzdobu. No a jak jsem říkala, my jsme měli možnost tato skla vlastně analyzovat. A ukázala se velice tedy zajímavá věc v tom směru, že my víme, že v tomto období vlastně se ještě, nebo ty korálky vyráběly především ze skla toho sodného natronového. Vlastně ze skla, které je původem římské receptury. Jenomže ono se ukazuje, že není natronové sklo jako natronové sklo. A tak se ukazuje, že vlastně ty korálky byly vyráběny dílem z recyklovaného římského skla a nebo ze skla natronového, které již bylo charakteristické pro to 5. 6. století, a nebo dokonce z tohoto skla, které zase opět bylo recyklované. Takže vidíme, že samozřejmě pro ty korálky se ten materiál sbíral z různých zdrojů. Tady se jenom můžeme podívat, co bylo v našem okolí, na bavorských pohřebištích, a zase vidíte, že ten ráz je velmi podobný. Ovšem, když byste přijeli do Bavorska a viděli tam jejich sbírky, tak byste viděli, že oproti tomu našemu území tam těch náhrdelníků je za A mnohem víc a je tam mnohem víc těch náhrdelníků s tou vícebarevnou dekorací. A nyní uděláme skok do časně slovanského období, přicházejí nám Slované. Ta kostrová pohřebiště nám zmizí nám ty krásné náhrdelníky, a v této době vlastně ta střední Evropa prodělává obrovskou kulturní změnu. Mění se úplně všechno. Od sídlení přes pohřbívání, kdy se začalo pohřbívat žehem, ovšem my těch hrobů máme z toho období velmi málo. Mění se keramika, mění se kultura a dlouho to vypadalo, že v tomto období vlastně žádné korálky nemáme. Jo, že ta kultura je taková velice chudá, sem tam nějaký kovový artefakt, ale korálky žádné. A jenomže archeologie je obor, který neustále vlastně vyvíjí své metody nejenom zpracování, ale i toho vlastního výzkumu. A k jedné jaksi důležité součásti archeologického výzkumu patří od určité doby plavení, kdy vlastně ty výplně z objektů sídlištních jsou proplaveny a díky tomu máme možnost získat nejenom například paleobotanický materiál, ale mezi tím se nám překvapivě objevily i tyto korálky. A je to lokalita Roztoky, slavné a mimořádné sídliště severně od Prahy z druhé poloviny 6. století až z konku druhé třetiny 7. století. Je to lokalita svým rozsahem a velikostí jaksi velice mimořádná, ale vlastně my, nebo kolegové, tedy z toto sídliště zkoumali v době, nebo kdy bylo jasné, že vlastně to sídliště nezaniklo nějakým požárem nebo nějakou tragédií, kdyby vlastně lidé zanechali ty předměty v těch zahloubených objektech sídlištních, ale kdy vlastně oni odešli v klidu a tím pádem většinu věcí si odnesli. Ovšem sem tam malý korálek někde zůstal zapadlý, ztracený.
Vidíme, těch korálků je tam nalezeno necelé 3 desítky, hlavně jsou to ty malé a jednoduché tvary a je patrné, jaksi, že tady je řada společných znaků právě s tou dobou stěhování národu, ale pak tu máme například i tyto zlomky právě vícebarevných korálků, které nám říkají, že pocházejí z prostoru Karpatské kotliny, z prostoru Avaru. To, jak tady měla na jaře přednášku kolegyně Profantová. Takže z toho okruhu vlastně a z tohoto prostředí se sem toto sklo dostalo. Nastává období, nebo přejdeme do období, kdy jsme na tom se sklem opravdu v Čechách velmi špatně. A uděláme si tu takové malé srovnání Čechy, Morava, Evropa. Takže s tím, jak nám zmizela pohřebiště, lokality starohradištní se zkoumaly v době, kdy se zpravidla neproplamovalo, tak skutečně těch nálezů skleněných korálků je strašně málo. Váží se nám jednak na Hradiště, na Klučov, na Hradiště Rubín, ale jsou to jednotlivé nálezy. A pokud jde o ten hrob z Klučova, tak tam zase je problém s datováním toho názoru, jestli náhodou třeba nespadá ještě do období stěhování národů, ale my to bohužel nemůžeme ověřit, protože ten náhrdelník je ztracený. Na Moravě je ta situace velmi podobná s jedinou výjimkou. A to je lokalita Olomouc-Povel, což je vlastně taková mimořádná lokalita sídliště jižně od Olomouce, která byla vlastně v 8. století takovým jakoby takovou lokalitou centrální, takovým centrálním sídlištěm s řadou dokladů právě i z nálezů Karpatské kotliny a podobně. A tam právě se jim podařilo opět korálky najít. A když se na ně podíváme, tak uvidíme už tam ty segmentované korálky, které jsme viděli v době stěhování národu a zapamatujeme si to a zapamatujeme si i tento s tím očkem, až se budeme dívat na korálky následující. Ale oč méně, jak si máme nálezu u nás, tak o to důležitější vlastně je toto období v našem okolí, mimo tedy naše území. Je to jednak to 8. století, jednak časem inovací v technikách výroby korálků, takže objevují se nám nově kromě korálků, které vznikaly navíjením na trubičku, nebo které tedy se vytvářely vlastně z trubičky tažené, která pak byla sekaná, tak dochází i k výrobě těch foukaných korálků a také se nám objevují i první korálky, které jsou navíjené, ale ne na železnou tyčinku, ze které by se sundaly, ale na kovovou trubičku, která vlastně v tom korálku, v tom navlékacím otvoru zůstává. No a je to také období vlastně úsvitu globálních změn ve výrobě skla, protože vedle toho sodného natronového skla se stále více postupně začíná uplatňovat islámské sodné popelové sklo. A ten proces potom vyvrcholí až ve století tedy následujícím, ale počátky jsou tady. A stejně tak už na konci 8. století se objevují v Evropě první draselná skla. A další změna, která je tady důležitá, tak to je to období, kdy se vlastně formují v Evropě různé lokální módy. To znamená, že náhrdelník v avarském prostředí vypadá jinak než třeba u Vikingů a jinak než u Bavorů. Takže tady si to můžeme ukázat v případě, jak třeba vypadaly takové bavorské náhrdelníky a právě povšimněme si těchto zase korálků z očky, už jsme ho viděli v Povelu, v Olomouci. Toto jsou milefiory korálky s mozaikovými očky, také se někdy říká jako mozaiková technika, někdy milefiory technika, badatelé jak se preferují různé názvy. A potom jsou tu tyto korálky vlastně z toho průsvitného skla, ty jsou takové poměrně větší a opět s nimi se potom potká ve století následující u nás v Čechách a na Moravě.
No a tady vidíte zase avarský náhrdelník, a kde jsou jednak ty korálky, které známe z toho Bavorska, ale vedle toho jsou tu tyto korálky tmavé melounového jádra, které zase jsou naopak charakteristické pro to prostředí karpatské kotliny. A nyní my uděláme takovou trošičku odbočku, protože i když jaksi hlavním tématem jsou ty proměny skla v Čechách, tak my přeci jenom s ohledem na význam moravských nálezů v 9. století se zastavíme i u nich. Tak, abychom potom lépe viděli ty schody a rozdíly mezi těmito dvěma velmi blízkými územími. Tady se díváme na tabulku těch základních typů, se kterými se setkáváme na Velké Moravě, respektive tady konkrétně na pohřebišti slavném Starém Město na Valách. A zase vidíme tu jak ty jednobarevné korálky, přičemž ale vidíme, že jsou tu typy, které už se nám tahnou od těch předchozích období, už od období stěhování národů. Vidíme tu korálky, které zase jsme viděli už v tom Bavorsku například. No a máme tady potom korálky polychromní, přičemž opět jsou tady právě ony korálky, které jste viděli na těch předchozích obrázcích. A tady si je potřeba říci jednu věc, totiž proč vlastně najednou máme takové spektrum zase barevné na našem území. Protože se nám objevila ta kostrová pohřebiště a protože bylo zvykem právě hroby žen a dětí vybavovat náhrdelníky nebo prostě menšími asamblážemi korálku. A je ale samozřejmě docela dobře možné, že v tom období předchozí, když jsme ještě neměli, tedy i v tom 8. století, fakticky tyto korálky už na našem území byly nošeny. Ostatně ty nálezy z Olomouce Povlu by to také indikovaly, ale bohužel my to vlastně nemáme jak doložit. Nám se to archeologicky zjevuje až od toho 9. století. Na Moravě ovšem se nenacházejí pouze korálky. Vůbec 9. století najednou je období, kdy se nám rozšiřuje ta škála předmětů, které nacházíme na našich lokalitách. Jsou to z ozdob gombíky a to buď jejich jednoduché varianty, kdy je to jenom vlastně taková kulička ze skla, níž je poutko ze železného drátku, ale moravská významná centra to dovedla povýšit řemeslně na vyšší úroveň a to je tato kombinace vlastně, kdy jde o velice elegantní vlastně formu závěsku. A pak to jsou součástí a výplně kovových šperků a domácích a to jednak gombíků a jednak prstenů a jednak kování. Už tady vidíme, že vlastně na té Velké Moravě fungovaly významné klenotnické dílny, které vyráběly domácí honosný šperk, ale současně již i do něj integrovali a pracovali vlastně se sklem. Velká Morava je také územím a tamnější centra, ať jde o právě Mikulčice, nebo ať jde o Staré Město na Valách, nebo spíš potom o Sadskou výšinu, právě té uhersko-hradišťské aglomerace, tak to jsou místa, kde se potkáváme i s dutým sklem, s nápojovým sklem a většinou tedy v malých fragmentech, ale výjimkou je hradiště nebo lokalita Pohansko-Nejdek, odkud známe tento pohár s takovým síčkovým dekorem, ten si zapamatujeme, uvidíme potom podobný nález z Čech. A právě ve Zlomcích potom máme tyto číše a také zcela, bych řekla, pro naše prostředí unikátní zlomky lamp, jo, protože těch
jednak zřejmě církevních moravských stavbách, možná i v některých těch objektech, které obývaly velmoži, tak vlastně se svítilo. A tady vlastně je ukázka toho, jak ta lampa fungovala. Jinak samozřejmě, pokud přijedete do Středomoří a nebo do islámského světa, tak tam takové lampy uvidíte dodnes. Okenní sklo. Samozřejmě, jak máme na Moravě ty významné stavby zase církevního rázu, kostely, tak se tam setkáváme i s okenním sklem právě hlavně ve Starém Městě v Sadech. A to už v 9. století, tady jsou ukázky potom z Laváru, naopak v Maďarsku. A toto je skupina nálezů, které jsou zajímavé, které sice takhle jako opticky moc hezky nevypadají, ale je to věc, kterou známe pouze z Moravy, ale ne z Čech z toho 9. 10. století. To jsou jednak hladítka, to jsou takové oblé předměty, které by se vám vešly do dlaně. Tohle je unikátní případ, který je dutý. Normálně je to duté není, je to tedy skutečně psané sklo. A vlastně se přesně neví, k čemu ty předměty sloužily. Takže někdo si představuje, že to sloužilo k hlazení textilí nebo k práci při nějakém skovem, nebo to mohlo sloužit také jako vlastně surovina. Jo, také jako polotovar. Nevíme fakticky, protože je to typ předmětu, který právě má dlouhou historii, která začíná už v době stěhování národů a končí někde v novověku. Takže je taky docela dobře možné, že v různých dobách se ty předměty vlastně používaly různě. No a to, co je dále nesmírně důležité, je výrobní odpad. To jsou různé kousky skla, surové sklo a nebo zlomky vlastně římského skla, které nám indikují skutečně, že na Moravě se s tím sklem pracovalo, že tam byla nějaká lokální výroba. Jsou pak artefakty, u nichž tu funkci přesně nevíme, takže tady v tomto případě, jestli to byl amulet, anebo vlastně to sloužilo k pozdějšímu přetavení, to vlastně nevíme. A tím už se nyní přesuneme zpátky do Čech a začneme těmi nádobami. Toto jsou nálezy ze slavného kolínského hrobu, objeveného již v 19. století, kde byl právě nalezen takový velmožský nebo knížecí hrob muže a ženy a ten mimo jiné obsahoval právě tuto číši a jistě vám přijde podobná tomu z Pohanska u Nejtku. A potom tam byla tato miska. Podle dokumentace tam zřejmě byly i zlomky dalších nádob, ale ty se nám už bohužel nedochovaly. Bohužel od té doby, ačkoliv hrobů nám v archeologických nálezech přibylo, pohřebišť nám přibylo, tak do dnešní doby jsme žádný takový hrob zatím nenašli. Z tohoto období máme pouze zase drobné zlomečky z významných hradišť, jako jsou Dolánky Rubín a potom z Prahy z Malé Strany z podhradí Pražského hradu. Ještě tedy vzácné nálezy také byly nalezeny na jiném místě v Kolíně, a to na náměstí. Další předměty, se kterými se my jako archeologové potkáváme, jsou samozřejmě ozdoby, to znamená ty korálky, náhrdelníky, obdobně jako na Moravě. Tady je případ onoho gombíku, onoho jednoduchého gombíku, tady vidíte to železné poutko, a to je z lokality Slaný Klíček, takže vlastně z blízkosti. A je to nález ovšem velmi mimořádný. Je to skutečně, to je věc, která je charakteristická, ty gombíky skleněné pro Moravu a nikoliv pro Čechy, takže to je zřejmě import. Pak toto jsou případy gombíků, kde zase už jsou ty skleněné vložky, to jsou gombíky z Kolína z 9. století a v 10. století se s těmi kovovými vložkami setkáváme na kaptorgách na Pražském hradě v Lumbeho zahradě.
A nyní taková kapitolka na téma vlastně korálky. Korálky, co můžeme říct o korálcích tohoto období? Takže jenom letem světem vidíte zase jejich jednobarevné varianty a zde vidíte jejich varianty polychromní, pestré. Rozdíl mezi tím je v tom, že zatímco ty jednobarevné, těch máme vždycky od toho jednoho kusu zpravidla více exemplářů a na více lokalitách, kdežto tyto pestré korálky jsou vlastně solitéry velmi často a setkáváme se s nimi jenom vlastně v jednotlivých případech. Co je zajímavé, je tato skupinka těchto nálezů s očky vrstvenými, protože ti, co z vás se třeba zajímají o pravěk, tak říkají, no moment, ale to sem nepatří, vždyť to je přece Hallstatt. Ano, skutečně, toto je skupina korálků pravěkých z doby hallstattské a vlastně je to takové zajímavé svědectví, jak naši předkové vlastně používali předměty, které našli z předchozích období. Co si o tom mysleli, komu je přisuzovali, to samozřejmě nevíme, ale v každém případě vidíme, že prostě když někdo třeba při polní v nějaké práci takový korálek našel, tak se mu líbil. No tak proč by ho nepoužil? Takže to je jen taková zajímavá skupina. No a když se bavíme o změnách, tak se nám mění nejenom jednotlivé korálky v průběhu věků, to znamená, vidíme, že třeba zatímco v té době stěhování národů máme obecně více pestrých korálků, více opakních korálků, že jsou tam třeba ty velké korály, se kterými se v tom pozdějším období už tolik nesetkáváme, tak naopak v tom 9. 10. století už je tam hodně korálků z průsvitných skal, je tam málo těch polychromních korálů a podobně. Tak kromě těch korálků samotných se nám ale mění i náhrdelníky. Takže v tom starším období, v té druhé polovině 9. století, první třetině 10. století se setkáváme s náhrdelníky, kde takovým dominantním typem jsou korálky olivovité a vřetenovité a pak tyto G korálky, ukážeme si je pak v detailu. Zatímco potom od té druhé třetiny, druhé poloviny 10. století, tam potom nám převažují tyto segmentované korálky nebo drobné miniaturní korálky. Z těch polychromních potom jsou to tyto kombinace vlastně, kdy se kombinuje výzdoba jednobarevnou linkou a millefiori vlastně prvkem, tím očkem. A když ty korálky analyzujeme po chemické stránce, tak najednou vidíte, že proti tomu období stěhování národů, kdy jsme pracovali jenom s tím, nebo kdy jsme zjistili jenom to natronové sklo, tak najednou tady máme obrovskou škálu těch skel, tak jak jsme si o nich říkali na začátku, máme tam téměř vše. Takže sklo sodné natronové, sklo sodné popelové, sklo olovnaté, smíšená skla a dokonce i korálky z draselného skla. Takže tady vidíme, že vlastně ta ekonomická základna pro výrobu vlastně skleněných artefaktů byla mnohem širší než v těch předchozích obdobích. Tady si je také potřeba ovšem uvědomit jednu věc. Mě vždycky, když se někdo zeptá, a odkud je tenhle korálek, nebo jaký je původ korálku a podobně, tak tady já vždycky říkám, a na co se mě ptáte? Ptáte se mě na původ toho skla, anebo na původ toho korálku? Proč? Protože vlastně ta ekonomika těch období, o kterých my tady mluvíme, stojí na tom, že na jedné straně jsou oblasti, kde se sklo primárně vyrábělo, na předním východě, ta sodná skla, to je oblast předního východu, Egypta, Levanty, ale i jako vlastně oblasti Mezopotámie jsou i skla samozřejmě ze střední Asie a podobně, která se pak šíří do dalších částí Evropy a z těchto skel se potom vyrábí ty předměty jednak v těchto oblastech, kde se sklo vyrábělo, ale současně už v evropských dílnách. A podobný vlastně režim mělo i sklo draselné, které zase má původ v Německu, oblast severní Francie
A zase, ale ono to sklo, jak ukazují ty naše korálky, se potom dostávalo do dalších částí Evropy, kde se z nich vyráběly vlastně předměty. To nám právě strašně komplikuje vlastně rozlišit provenienci těch našich nálezů. A nyní si řekneme jenom krátce něco o olivovitých korálcích, které spolu ještě s nějakými dalšími typy vlastně jsou reprezentanty těch korálků, kdy do Čech, nebo do střední Evropy, pravděpodobně i do Čech se dostalo sklo, právě z těch jiných oblastí, a na našem území nebo ve střední Evropě fungovaly dílny, které ty korálky vyráběly. Oni jsou vlastně charakteristické právě tou technikou nabíjení na kovovou trubičku a vlastně my k tomu tu hypotézu o tom, že vlastně se to vyrábělo ve střední Evropě, jsme vlastně vytvořili na základě vymapování těch nálezů, které a kdy ta jejich topografie se opravdu omezuje na oblast střední Evropy. A vidíme, že tady právě v Čechách máme vlastně největší jejich koncentraci, pak další je na Moravě, v Bavorsku, do ostatních území se to dostávalo ojediněle. A tady se můžeme podívat na tyhle ty korálky trošku, jak vypadaly zblízka. A těmto korálkům říkáme vřetenovité a jsou vlastně průvodními k těm olivovitým. A tady se díváme na mapu, nebo čím jsou pro nás teda kromě jiného ještě ty korálky zajímavé, že oni vlastně se vyskytují na územích, kde ale jinak se ty ženy zdobily různými šperky. Jo? Takže zatímco v té oblasti české, moravské se zdobily těmi šperky, které mají tradici podunajskou a velkomoravskou, tak naopak bavorská skupina, bavorské ženy a děti, tak ty měly tyto jednoduché esovité záušnice. A my jsme si zase, když jsme zkoumali to sklo, tak nás to zajímalo a položili jsme si otázku, jak vlastně se k sobě to naše území a ta bavorská skupina mají, protože my z archeologie víme, že tam jsou určité rozdíly v barevných preferencích a ve velikosti, kdy v Bavorsku je více těch menších a navíc, že v Bavorsku mají tyto korálky starší původ, nebo že jsou tam dříve o něco než v Čechách a podobně. A s překvapením ale ty chemické analýzy ukázaly, že vlastně v tomto prostoru ty korálky se vyráběly vlastně ze skel jaksi obdobných, natronových a to recyklovaných. To, co nás překvapilo, je to, že jaksi byly vyráběny ze skla, které se v té době vyráběly v Egyptě, no tak to bychom celkem čekali. Ale že to budou ta stará, recyklovaná skla, římská a pozdně antická, tak to pro nás bylo velkým překvapením. Otázkou je, kde vlastně ti výrobci to sklo brali. Jo? Protože pokud šlo o nějaké moravské dílny, tam je to poměrně jednoduché. Tam jsou jaksi blízko tomu Podunají, blízko lokalitám, kde ty zdroje jsou. A koneckonců ty Mikulčice, právě ty nálezy toho římského skla tam ukazují, co se vlastně dalo zpracovávat. Ale zase v Bavorsku také máme jak se dostat k římskému sklu. Ale otázka je vlastně, kde to brali ti případní čeští výrobci. Čechy mají také další ještě takovou výjimku, že v Čechách jsme zjistili i ojedinělé exempláře z jiných skel, ze sodného popelového skla a dokonce z toho draselného skla. Prostě ti výrobci zpracovávali, co jim obrazně řečeno přišlo pod ruku. A dalším případem právě, že zpracovávali, co jim přišlo pod ruku, tak toho dokladem jsou tyto G-korálky. To G, to nám označuje určitý materiál, protože my jsme dlouhou dobu nevěděli, z čeho ty korálky vlastně byly vyrobené. Protože oni jsou takové ošklivé. A při dalším výzkumem jsme zjistili, že vlastně jde o skorodované sklo a
tedy tam, kde se asi ty 2 exempláře podařilo jako tam najít nějaký v tom zlomečíček v té korozi skla, tak se ukázalo, že to je sklo draselné. A je vidět, jak se trošku zřejmě snažili s tím sklem pracovat, ale ono s tím draselným sklem se pracuje hůř, než s tím sodným natronovým, dělají se jim ty korálky špatně. Ale zjevně teda je vyráběli a původně, když bychom si je představili v té době, kdy je ty dámy nosily, tak to bylo normální průsvětné zelené sklo, no, modré. Jo? Jinak tyhle ty korálky se nám koncentrují obdobně jako i ty olivovité korálky v centrální části středních Čech a doprovázejí často ty olivovité korálky a vlastně úplně paralely s okolí nemáme, nebo respektive teprve teď je postupně identifikujeme, ale třeba z Bavorska znám nějaký jeden nález, teď se objevilo něco v Rakousku, ale je vidět, že opravdu ta koncentrace těch nálezů svědčí o tom, že tady ve středních Čechách zřejmě i ta dílna, která vyráběla nějaké místní šperky kovové, takže i pracovala se sklem. No, pokud je o segmentované korálky, které takto označujeme díky tomu, že vlastně tvoří jednotlivé segmenty, 2, 3, 4 a podobně, ale těch více segmentů je zpravidla vzácností, tak to je klasický reprezentant tedy importovaného zboží s výjimkou ojedinělých exemplářů, které byly navíjeny na trubičku a ty se také dělaly společně s těmi olivovitými korálky, kdy se ti místní výrobci snažili toto napodobit, ty ostatní. A jinak hlavní technika to bylo, že se dělaly stažené trubičky a jak si dávaly se do takové formy, která vlastně vytvořila ty jednotlivé segmenty, respektive ono těch technik ve skutečnosti je mnohem víc. Zajímavostí jsou tyto korálky z vrstveného skla. Tady vidíme, že ten korálek se dělal tak, že měl vnitřní jádro, pak se to přetáhlo vrstvou stříbra a ta se ještě tedy přetáhla vrstvou buď bezbarvého skla a pak to působí jako stříbrný korálek, nebo stříbřitě tak působí, anebo žlutým sklem a pak působí zlatě. No a tady tenhle ten obrázek nám vlastně ukazuje takové srovnání, to se vrátíme zpátky do Hostivic, kdy tenhle ten sloupeček ukazuje segmentované korálky z té doby stěhování národů. A tenhle ten sloupeček nám ukazuje ty korálky z 10. století. A vidíme tady spoustu podobností. My archeologové tam vidíme tedy určité technické rozdíly, kdy právě tady vidíme jinou formu navíjení než v době stěhování národů a také jsou tu exempláře potom foukané, ale hlavní změna je vlastně ve skle. To znamená právě ty analýzy stěhovacích korálků, ty ukazují, že jsou z nadtrnového skla, kdežto v případě toho 10. století, tak s výjimkou těchto navíjených, které jsou teda ze sodného skla nadtrnového, tak ty ostatní už jsou ze sodného popelového vlastně skla a ukazují vlastně onu globální změnu, ke které v Evropě dochází, nebo vůbec jaksi v tom euroazijském světě v té změně k přechodu od natronového skla ke sklu sodnému popelovému. No a já nevím, jak jsme na tom s časem, jestli můžu ještě ukázat jednu změnu. Můžeme? Nejste obnavení? Dobře. Další změny přináší období kolem roku 1000. Opět dochází k tomu, že se nám poněkud, jak jsem naznačovala v úvodu, mění ta pramenná základna. To znamená, mizí nám ona jaksi výbava s skleněnými předměty v hrobech. Až na výjimky. Jsou takové, ale je jich málo. Když si porovnáme vlastně ty pyramidy nálezů, tak mezi 9. a 10. stoletím a po roce 1000, tak vlastně vidíme, že ty ozdoby v podobě korálků střídají jiné ozdoby, a to jsou ozdoby kroužkové. A dál potom je vidět, že už nám nepokračují ty šperky, kde by se sklo používalo jako výplň. A v obou obdobích tedy toho skla nápojového máme pořád
málo. Oproti Velké Moravě ty nálezy jsou opravdu velkou vzácností. Novinkou potom v tom období mladším po roce 1000 jsou u nás okenní skla. Tady jenom, co si představit pod těmi kroužkovými ozdobami, že na jedné straně máme skutečné prstínky, seštítky, ať už které byly integrální součástí té obroučky, nebo naopak byly jaksi natavené, tak potom jsou to další ozdoby kroužkové, už jednoduché, ať už jednobarevné nebo vícebarevné, kde vlastně záleží na jejich průměru, jak potom je si řadíme, protože jednak jsou ty, které skutečně můžeme dát a mohly sloužit jako prstínky, anebo sloužily jako jiná ozdoba, a pak ty malé, které tedy určitě, nebo téměř určitě jako prstínky nesloužily. A ukážeme si k těm funkcím, podle mého to velice krásně ilustruje vlastně ta Vladislavova Bible, což je pramen až mladší, až z doby, kdy tedy my těch nálezů kroužkových ozdob máme málo, ale tady vidíme, jak ten muž ten prstínek dává tedy na prst a současně ty kroužky mohly sloužit například jako ozdoba hlavy. Jsou i další interpretace, k čemu to mohlo sloužit. Byla zvažována i myšlenka, že to mohlo být platidlo, ale k tomu se teda obzvláště numismatici dneska tak si vyjadřují velmi negativně. A tuhletu mapičku tady ukazuji jenom proto, abychom si udělali představu o počtech těch nálezů, protože většinou na těch lokalitách nacházíme tak 1, 2, 3 kroužky, ale máme lokality s zvýšeným výskytem. Jedním byl Žatec, který dlouhou dobu vedla, byla to naše taková výstavní lokalita pro střední Evropu, a se svými 40 tedy necelými kroužky, kdežto my potom jsme s kolegou Havrdou vlastně provedli revizi nálezů z Prahy a s překvapením jsme zjistili, že jsme se tedy dopočítali téměř 400 těchto nálezů a vlastně najednou vidíme, že ta Praha je nesmírně vlastně významnou středoevropskou lokalitou s tímto typem nálezu, a vlastně ten rozptyl nám ukazuje, že vlastně je to nález, který není nějak sociálně provázaný, jo? Že se s nimi setkáme stejně na Pražském hradě, jako na Pražském podhradí, tak jako v prostoru Starého města. Před vznikem Starého města, i když už to Staré město existovalo. Novinkou jsou okenní skla, Praha, Stará Boleslav. A tady jenom tento graf nám vlastně jakoby ukazuje, jak se zase nám to sklo tedy v globálu měnilo. Tady už jsme na konci té mé prezentace, té přednášky, takže vidíme od toho poměrně monotematického sodného natronového skla, byť různých variant ze 6. 7. století se v 9. 10. století ta škála podstatně rozšířila, ale dominují nám skla sodná, sodné natronové i popelové, aby v tom 11. 12. století došlo ke změně a ta sodná skla nám ustupují do pozadí ve střední Evropě ve prospěch skel olovnatých. No a odtud potom už vede cesta do 13. století s dominancí skel draselných. A co říci vlastně závěrem? Zatímco vlastně ty změny skla, tak ty nám odrážejí vlastně změny globální, které se odehrávaly mimo naše území. Kdežto v okamžiku, kdy už jde o proměny artefaktů, tak tam vlastně se i v tom odrážejí už různé lokální i regionální trendy. Samozřejmě, pokud tady píši od korálku k pohárku, prosím vás, to je nadsázka, to je metafora, kdy spíše tady mě šlo o to ilustrovat a připomenout si vlastně, které typy vlastně skleněných předmětů dominovaly v kterém období na cestě do 13. století, kdy vlastně to 13. století je potom období další výrazné změny, naprosto zásadní, protože v tomto období vznikají v Čechách první sklárny, jejíž výzkumu se věnuje paní doktorka Eva Černá a vlastně toto období pak otevírá úplně novou etapu ve studiu skla. Takže děkuji za pozornost. Doufám, že se máte. Tak
Já děkuji paní doktorce za krásnou prezentaci. Viděli jste, že to sklo bylo velmi pestré, a ačkoliv těch nálezů není mnoho, takže určitě si připravte všetečné dotazy. Já jenom upozorním pro ty na záznamu, že další přednáška se pořádá už za týden, 25.10. Takže tady je malá změna, takže určitě se na nás dívejte a budeme se těšit příště. Na viděnou.